Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 5, cvičení 2. přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat tabulky s neznámými a na to bych chtělo se trochu připravit. Tak. Ano. Takže budeme hledat čísla, která nahradí geometrická tělesa. Od kterého čísla odečtu 60, abych dostal 30? Odčítání pomůže mě sčítání 30 plus 60 rovná se 90. 90 tady mám, takže žlutá krychlička sem. Ke kterému číslu při počtu 50, abych dostal 70? Pomohu si odčítáním 70 minus 50 rovná se 20. 20 je tady také. Fialová koule, nahradí číslo 20. 20 plus 50 rovná se 70. Výborně. Ke kterému číslu přičtu 10, abych dostal 90, 90 minus 10 rovná se 80, to máme tady. Výborně, červený jehlan rovná se 80, no a 40 je žlutý kvádr, 40 minus 30 rovná se 10. Výborně, tak tady jsme si to trošku procvičili. Pokud budete chtět, pokračujte tady, ale my se vrátíme do cvičení a jdeme na první tabulku. N rovná se 20, takže za N já budu dosazovat 20. Tak v první tabulce si to takhle předepíši. 20 plus 10 rovná se 30, zase jsem chvíli počkal, abyste si to dokázali říct rychleji v hlavě, 90 minus 20 rovná se 70, 60 plus 20 rovná se 80. Tak, ale my můžeme doplňovat tu neznámou přímo v hlavě a sem si to nemusíme ani psát. Takže n rovná se 30. Za n dosazujte 30. N plus 60 rovná se 90, 100 minus N 70, 40 plus N rovná se 70. Šlo vám to? Stíhali jste? Pro jistotu rychle. Zkontrolujeme, tady to máme dobře, výborně. Takže se puste do těch dalších sloupečků samým.